Čau, tady Dabl a já vás vítám u tady toho dalšího dílu, protože tenhle díl bude tak námrdový, protože máme nějakou novou hru a je to beta verzi a doufám, že to bude good a nebude se mi to sekat. Tak jo, tak vás vítám znovu, byl takový potrav zajímavý můj, A jsme ve hře Survarium, jestli to dobře čtu, jestli se to tak má číst, je to ještě beta verze. A máme tady menu, jsem prostě v menu, teď jsem to právě pustil, takže nevím, co se vůbec děje, jo. Takže vidím, že mi jezdí myš úplně někam, kam chce. OK, možná se mi to bude sekat, možná ne. Hele, je to option, paráda. Grafika. Medium high. Oh, jasně. 16x mi to dej, že jo. Do zadečku, 16x. Hotovo? Tak jo, jinak vidíte tady v menu, jakože už jsme asi nejspíš ve hře. Jinak jak vpravo, tam jak mám tady to, když točím, tak to je bože, to asi čte textury, takže on to jakoby, že by to bylo, teď jsem, správně jsem se nekoukal, jestli to je přes Engine Unreal, anebo ještě jiný, no nic, tady máme squad, fun player, oh jo, to je takto, charakter, jo, tak tady si dokonce i vylepšil charakter, paráda, no nic, dáme se dohody prostě, okej, okay. Nedáme se dohody, protože nemám zbraň, oj, Nes. Cept. Blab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 l
vezmu si pistolku. Pepelko bylo nejlepší, ale na to kašlu. Co s těma nábojema? Počkat, dá se to... Dá se ta zbraň nějak vrátit? Jako já bych ji... Tady je. Tak, mám jít zpátky. Už jsem selek, jakože pane bože. A já si ji vezmu. A to jsou náboje tyhle, ok, tak já se ještě nějaký dokoupím. Kde jsou náboje? Tady, to jsou vony, že jo. Kolik tam může být? 50. No, tak se můžu mít asi. Počkej, boj. Nula. No, nevím. Ok, takže už máme zbraň. Máme náboje a vypadáme jako nějaký ruský mafiánek. A už můžu dát play? Oh, picking player, počkat. To je, já myslím, že to je proti zombíkům, nebo něco takového. A to asi není proti zombíkům. No tak hledáme asi nějaký lidi, takže je to v beta verzi, takže si počkáme dost dlouho. Jak taky to slyší, tak to zvučí. Je to zvučí? Tady to někdo musí přičet. Option. Audio, no, to bych si měl zvenčit. Ne. Oh shit, ne, my jsme se někam připojili. Ok, máme to asi... What? Tak máme to z první osoby, nebo ne? Hunter? Jo. Tak jo, tak čekáme takhle meč. A vypadá to, že to je něco jako... Tak co to je? Já vůbec nevím. O, je to z první osoby. Počkat, já se tady musím nastavit myš. Tak je to z první osoby nebo ne? O, ale docela dobrý lagy. O, grafika výborná. Zostal se mi i líbí na to, že to je ještě beta verzi. Takže ona se ta grafika ještě jako líp optimalizuje. Pár lagisků to jsou. A já vůbec nevím kam jdem. Oh shit. Tož tudy nejdem. Tuž tady nejdem, chlapci, jdeme nahoru. Mám lagický, tady kempí někdo, mám pistolku, tady jsou... Zombíci? Ne, počkat. Tak, někdo mi viděl. Wow. Tak teda grafika je teda dost pěkná, velmi pěkná, nevím jaký vidíte vy. Vy možná vidíte ještě líp než já. Jaselek. Menší lagisky. Elektřina, sem nebudem, sem nejdem, už jdem. Oh, lag. Co se děje, elektřina? Můžu na ní šlápnout? A blablabla. Tak nemůžem na ní šlápnout, ale jako jsem se strašně moc, protože to úplně zakřičel do uší.
Tak jo. Čau. Tak, jinak. Jdeme, můžu hodit granáta? Nemohu žádný granáta. Někdo tady má mosina. Tak jo, teď doufám, že nebudou lagy. Tam někdo je. Kill him, hit him, I'm hit. Oh, you hit. Já zabíjel, oh. Teď se mám muset trafit do hlavičky, ne? Nabijeme krásně. Tak jo, ta hra je velmi zajímavá. I když jsem myslel, že to bude něco jako vazy, nebo něco takového, ale... Ot asi ne. Hej, kde jsi? Tady nejseš? To je zase ta blbá elektřinka. Hej, tady někdo chodí vedle mě. Je to seš můj. Jooo, zabil jsem ho, fuck. OK, co dělá elektřina? Zmizí, oh, zmizí, lagem. Oh, hej, fuck, co to je? Bloody hell! Zabil jsem ho. Co to je ten? O, triple kill! Mám 3 killy už. O, jo. Mají tady většinou dost velký legisky, jak vidím. Nejsem jediný a dostal jsem to do těla. Mám v těle kulku! Mám břišatou kulku a opět mi tam teďka v průjmu běhá a mám průjem. Interesting. Oh shit! Co to tam je? To už jako někdo má jako hodnost. Hej, hej, to je nějaký člověk, Barney CZE! Kill him! Dead! Ani tamo! Nida mamo, no? Nida amo, nida amo, amo. Co tady mám dělat? Ne? O, já píšu. Co mám? Já nemám náboje. O, jo. Já nevím, co mám tady dělat. Tak se jdeme schovat. Do krabice! Blum. Tady někoho máš? Asi jo. Někoho já bych chtěl ammo. Nedostatek ammo! Ani tamo here! Ani tamo! No tak co tam uděláš ty? Nic taky, co? Tam něco máme dát, ale co? Co tam máme dát, božinko, co? Ví někdo, co tam máme dát? Někdo neví? Já jsem úplně bez nábojů. Co někdo náboje? Nejsou náboje. Oj, jsem ve zdi, oj. Oj, a zase. Kdokolik má ping? 60, já mám 60. Ne, to jsou body, to jsou body, to jsou body, sorry se. Oh shit, nezabije mě, oh no, tady ta elektřina na štve, oh, to tady lítá všechno kolem mě, já se bojím, já chci ammo, oh shit. Já chci ammo. Počkat, to je? Tady je dvaká poschodí. Chci ammo. Ammo here? Ani dámo, tak jdu skočit. Woo! Tak mi to nic neudělalo, paráda. Tak jdeme sem do toho smoku. To ty... Oh, jo, to se mi líbí. Jo. Tak jo. Tak jsem to nepřešel. Náhlá smrt. Tak to mi dostalo. Tak jo, konečně máme ammo, odběhrát. Když nevím, co tady mám vůbec za úkol, a jak nahoře, tak už jsme něco jedno splnili. A vůbec nebo to jsem jako já první na míst. No, jedno jsme splnili, ale vůbec nechápu, jako co tam máme dát. Nebo...
Co tam, co tady zase dělám? Au. Vůbec nechápu, co tady máme dělat, protože... Vím, že tady na nějaký mapě jsou tam vlevo nahoře, jsou nějaký ty checkpointy nebo něco takového. Tam je jich něco červeného a my tam něco máme dát, já nevím, nebo zítra dát to na jako k nám. Oh. On mi za náboje? To jak? Nebo nevzal? A chci ještě střílet. Nebych ještě mohl po smrti jako třeba náhodně vystřelit, to by bylo taky dobrá partnerla. Tak jo, tak jo, tak jo, tak tem tudy. Tady by někde měl ten hajzlík pít. Jak ta grafika, pro mě je už možná přehnaná, protože motion blur a takovýhle, tak to už je pro mě až moc. Ten smog sem leze čím dál víc a víc. Co když se vlezu sem? Vezme mi to, nevezme. No tak já tam jdu, no. Když ty, no, když vy, jsem myslel, že se chcípnu. Tak jo, co tady mám dělat? No, co tady mám dělat? Mačkám všechno. E, C, Q, X, bla, bla, N, T, T, ne, T, ještě tady nebudu psát. Dal jsem si sebevraždu jen tak a jsem v itemu, nebo s prostě v něčem. Zajímavá hra, velmi velmi zajímavá hra. Co jsem dal? K, E, L, H, J, U, P, O, M, N, tohle. Co jsem dal? Co jsem dal jako za sebevraždu? Nebo zase v jiném týmu? Ne. Hej, co jsem zmáčku na sebe vraždu, počkej, tak vysehnu. Tak já nevím, co jsem zmáčku už na sebe vraždu. No, tak nevím. Zveriok? Něčo? Kde to jsou rusáci? Oh. Takže ty oblasti vypadají jako v Rusku. Taková rádiová stanice úplně v čajzu. Oh, tam se... Oh, shit! Tak jsem tam mám kopil do zadečku. Oh, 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 oh. Klíďas, klíďas, tady by... Tady nikdo není trpělivý. Prosím, po jednom! On to nese! Oh! Oh, jak to vemu? Oh. Jo, in your base. Shit. Můžu skákat s tím. Zdrhej. Už tam budu. Už tam budu. Jo. Paráda. A co oni vlastně taky mají za úkol? Taky nám vzít jakoby třeba teďka krabice z toho a dát. Oh shit, ten tý koupil pěkně. A odkud vůbec nevím. Ale nechtěl bych jí koupit jako on. Au, oh, já jsem jí koupil. Tam někde kempí. Já to vím. Hello. No way! Jak se to sakra mění ty jednorázovky? No takhle, už to máme. Tak jo, teď jakou krabici mám teda vzít nějakou? Tady třeba odtuď? Nic, tady nic není. Kde jim to teda mám vzít? Tady odtuď? Ne?
Tady mají spawn. Oh shit! Headshot, bitch! You got owned. Tak dejte mi nějakou tu krabičku, prosím. Čau, nevíš, kde se berou ty krabice? Tenhle týpek asi ví. A jdu za ním. Asi ví. Au. Oh, oh, no. Je tady někde ta krabice zasraná? Má v prdeli nohu. Pardon, že jsem zprostý, jo. Krvácí mi noha. A já můžu sprintovat. Tak ale fakt, dejte mi nějakou tu krabici. Co oni? No, oni. Kde to on vzal? No, jako někdo. Ale fakt nic není. Kdyby tady něco? Ráda no, to je co jako mám teďka dělat. Jako někdy leží po mapě? Oh, tam nechci, oh, tady? Ne, tady? Ne, oh, tady? Vypadá to zajímavě. Tak ne. Tak ne. Oh shit, někdo střílí do mého zadečku. Teď ho tam uvidím, jak tam půjde. Nebo ne? Puťa. Ale jako jo, je to dobrá hra a asi už vám to stačí, takže my se uvidíme u dalšího dílu. Nebo jestli byste chtěli další díl, tak stačí říct a jako já teďka tady budu běhat takhle dokola a hledat nějaký ty krabičky. Protože já ty krabičky nemůžu najít. Třeba u ty elektrárny. Zataháme se za to provázek. Oh, tady se probíjí vodička. Oh. Jsem Salek. Oh, vidím pod mapu. Mě pěť moc pěkně. Tak jak se uvidíme u dalšího dílu. Čau Kennedy. A vůbec teda nevím, jako, co se pozadí ještě děje, takže když už někdo bude vědět, tak mi napište. A uvidíme se. Čau.